Takže já vás všichni zdravím, já jsem v klidu. Dneska bude video klidné, na chvíli. Takže, fanoušci, lidi v Opavě, natáčím video dneska jenom z důvodu, protože víte, co se stalo. Tak, pojďme na to. Já jsem se dověděl, začalo to v pondělkem, jsem se dověděl, že končil Pavel Zavadil. Říkám, to se nemyslí vážně někdo tady. Tak jsem to nechal tak, dobře, skončil Pavel Zavadil. Jenomže já jsem se na to dověděl, že končí i Kovy. To je náš trenér Radek Kovář. Říkám, Kovač. Teď vezmu, říkám, to se nemyslí vážně taky další. No dobře. Takže to začalo tak, že mi přišla SMS, já nebudu jmenovat. Mi začali chodit tady SMSky a že tady ta akce už bylo všecko takové udělané a domluvené a tak dále, že první, co bude, pan Oreščík, pane Oreščík, já vás neznám, ale já vám řeknu jednu věc. Já jsem se vůli vás ve středu vysypal a vůli Slezskému SFC. A teď dobře poslouchejte, pane Oreščík. To je jenom video vůli vás, co vy mi tady v Opavě děláte. Je to aj vůli Viktoriána. Zdendo, ty taky. Ty jsi mi volal, ale já dneska řeknu pravdu, jak to je. Tak, pojďme na to. Takže, ve středu jsem byl na Slezském SFC Opava a ptal jsem se kluku, nikdo nic moc nechtěl mluvit, každý řekl, Jacky, to musíš sám, co a jak. Říkám, dobře, takže já budu věřit SMS-kám, co mi přišli a já to dneska rozjedu. Pane Odeštík, víte co, já vám něco řeknu. Když někoho vyhazuju, tak mu to osobně řeknu sám. A nebudu někoho pozývat ke basketu na to parkoviště a neřeknu, no a či, pane Kováč, přijeďte prosím vás, já vám něco musím říct. Tak on tam jede a vy mu v autě řeknete, že Pavel Zavadil končí. Jenom na to vám řekl hned, to víte dobře, že vám řekl i to, že Kováč končí taky. No a vy jste byl v klidu. Vy jste vzal, nechal jste to tak, že a odjel jste. Jenomže já jsem se potom dověděl, že vy jste to všecko řekl, že Kováč prý zalhal, co není žádná pravda, vy jste se s tím setkal, jsou na to i svědci prý, tak prosím vás, nelžete. Když něco chcete, tak prosím, řekněte mu to osobně do pusy. Osobně. Ale teď vám něco já řeknu. Víte, co mě mrzí nejvíc na vás? Vy dobře víte, že Pavel Zavadil skončil sezonu. Byl, měl nohu v prdeli, všecko, že měl to zdravotní, to měl problémy a tak dále. On tady, ten chlap, 4 měsíce se zaučuje, dělá si svoji práci. Vy, abyste mu dali tu šanci, tak vy, pane Oreščík, jste první, aby mě zajímalo, kdo ještě zvedal ruku, kdo tam zvedal další ruku, že tady nechce Pavla Zavadila. Romane, Kovářů, jestli to jedeš i ty, tak jsi mě zklamal, kamaráde. Protože jasně jste mi řekli se Zdenkem Viktoriánem, že nikoho propušťat nebudete zatím. Zatím ne. Ale Pavel Zavadil, aby tady 4 měsíce pracoval a dělal si práci svoji, co měl. A že já vím, vy teď řeknete, no ale podívej se, co jsou tady za posily a tak dále. No dobře, ale ti kluci slibili, že za tu Opavu budou bojovat. A město je druhá věc, vy jste to podepsali. Takže Pavel Zavadil, ať má chybu, jakou má, ale vy jste to podepsali, takže vy se sami na sebe podívejte, co jste udělali, když jste takový frajeři a jste takový, že už jeden je trenér, druhý je tam dělá toto, druhý dělá tamto kokoška a tak dále, dělá tady toto, jste tady rozhodčí, tak se zpamatujte a nehažte chybu jeden na druhého. Tak se všetci, udělejte si poradu, ale ne, že já se dovídám, že ten Oreščík má jednu poradu s jedným, ten Zdenda Viktorin, ten má druhou poradu s druhým, ale kde je Jarda? Vidíte to? O Jardovi jsem nemluvil teďka, ale vy se tak bavíte. Bez Jardy, bez nikoho, jenom vy sami jedete. A to je chyba. To si říkáte rodina? To jste myslili, že jste rodina? Tak vám něco řeknu. Jestli jste bez Jardy, bez Pavla Zavadila a bez Kováče, říkám, tam máme ty dva, jestli tak pletu,
Kováče, neumíte si je sami ty tři zavolat a uděláte si schůzku na městě sami, tak jak to tady může vypadat? Jasně, že potom je tady rozbroje, jeden mluví tak, druhý mluví tak, třetí mluví tak a najednou přepadáme do druhé ligy a vy najednou už víte, na koho máte šánu. No tak je vyhodíme ty tři, co tam jsou. Ale je to záměr váš, který pán mi psal, že to bylo už záměrné jenom proto, aby se pan Urbanec dostal tady šefovat fotbalu, aby mohli jsme v té druhé lize co nejmenší peníz, aby mohl dát, protože on na to nemá, pan Urbanec na to nemá, nevěřím tomu, protože když u Olomouci už ho nechtěli, tak já věřím tomu, že by na to u pánu taky neměl. Ale chlapi, víte, co já myslím teďka? Já si myslím jenom jednu věc. Vy nevíte nic pravě, vy nás jenom tady tímto chacholíte, uděláte si takovou kouli a v té kouli jste sami vy jenom. A vydáte ven jenom, co vám sedí. To, co nesedí, no tak už tím, to nic si, to ať si dělají fanoušci, co chcou. Ale víte, o co mi jde? Mi jde jenom o ten náš opaský fotbal. Prosím vás, neberte mi ho. Když já jsem tu ve středu skolaboval doma, kdyby ne Aničky, tak doví, kde já jsem skončil. Mě bylo tak zle, já jsem s tebou mluvil, Viktoriáne, ne, to víš dobře, Zendo. To víš dobře, my jsme se spolu bavili, všechno jsem ti říkal. A jedna věc mě sere ta další. Proč do toho táháme Machovského? Já jsem vám to jasně řekl, vysepte se na Machovského. Už málo peněz zebral 400 tisíc, už je málo tady měl, tady, že si pomaličku už zařizoval aj kanceláře, všecko. Přestaňte! A druhá věc je, co je zase další, že tady se drastím do toho cpe. Ty jsem ti to říkal. Chlapi, tady ti fanoušci dělali protest vůli tady těch lidí. Vy to dobře víte. Tak se nevracičkujte. Když ti něco řeknu, ať je mu zem lehká. Pan Sommer, když něco řekl, tak udělal schůzu se všeckýma. Ne s jedným, s dvouma, s třema. Ale tam museli být všetci u toho, všetci. Od Berouska po všetkých tam museli být, pochopíte to? Udělejte mi z toho zpátky rodinu. Já to vím, že ti hráči se nepovedli, ale kurva, viděli jste to, že ti hráči někteří šlapali. Snažili se, nešlo to ti kluci, ale by to trenér řekl. Oni mají svoji stopku, na kterou můžou jít, víc někteří nemůžou jít. Ale my nejsme fanoušci o toho, aby my jsme to posuzovali. Vy jste to tady dovedli, neříkám nic, ale a na to, co se stalo, jste se měli všetci radit a ne Pavla Zavadila hned odfuknu ven? Hned? No tak ty jsi to tu udělal, že jsi dostal 13 milionů, tak hned tak bude ven, že to šlo pryč ty peníze. Ale vy jste tam od toho město, abyste se všetci poradili. Když vám to říkám pořád, dělejte mi z toho rodinu, nedělejte mi z toho, jak vám říkám, takové ty svoje uzly, že každý má svoje, každý má svoje. Tak víte co, tak ten fotbal taky podle toho vypadá, vůbec se nedivte. A o Jardovi taky budu mluvit teďka. Víte, co vám řeknu? Jarda větší má velkou pravdu a to je jenom jednu věc vám řeknu, co mi říkal. Proč děláte schůzky bez něho? Když on nikde není, vy schůzujete na městě pondělí, úterý a já mu volám, Jardo, jsi na tom zasedání? Ne, nejsem, co bych tam dělal? Já, co bych tam dělal, do prdele? Tak snad, když dělám na městě schůzku, on je ředitelem, do prdele, tak on tam musí do prdele být? To snad není pravda, ne? A tak vy to řešíte na městě, pane Odejščík, poslouchejte. Vy taky, když máte schůzku s Veselým, kuva, s tím Holohlavým, s Taňurou, taky jste tam všetci. Ne, vy jenom všetci umíte dupat. Ten ven. S Taňura to samé. Okamžitě Jarda ven, okamžitě. A proč? Že si dělá práci dobře, tak půjde ven? Tak mi řekněte, koho tu chcete. Vy tu chcete lidi, jak je Pavel Hadamčík, vy tu chcete lidi, jak je Machovský, jak je Drástík a takové lidi? Jaké ještě tady lidi chcete, do prdele?
Vidíte dobře, že Jarda Kolínek je to srdce z opasti nepřišel. A víte proč? On nechce říct pravdu. Tuto stojí za hovno. Já se nedivím, že jestli nám mládeži utečou hráči, uteče nám trenéři mládeži, uteče nám všetci. Já jsem zvědav, Viktoriane Zdendo, jak ty to budeš skládat. Jak ty to budeš skládat. Jestli chceš funkci, já si vezmu funkci jednu. Ale prosím vás, zkuste to zhánět ty z toho sponzora, protože toho sponzora fakt potřebujeme a nás už konečně někdo koupí, to je jedna věc. A druhá věc, ty borče, fanoušku, co tam píšeš, tak staň a udělej něco pro to. Tak ještě ti řeknu tobě, fanoušku, já jsem byl se poptat všude, já jsem chodil, já jsem mohl mít, já jsem měl pár lidí. Jenomže koronavirus je, já to vím, lidi nemají peníze. Ale oni, ti kluci, se musí být, ti na tom městě se musí být snažit. Ale neblekotat furt mi tu něco. Kde jsme? Buď pojďme do toho všetci, nebo se na to vyserme, pojďme na druhou ligu. Jsem zvědav, kolik lidí si koupí pernamentek, jsem zvědav, kolik lidí bude chodit na fotbal. Když už teďka na tom fotbale jste viděli, co se stalo, že bylo málo, plus fanoušci si ještě něco dovolili, ale zase jsem slyšel od Viktoriana, že řekli, že se omlouvají za to, co se stalo. Dobře, já to beru teda, to se nemělo stát. Hráči z toho byli špatní, říkali mi to i ve středu. Ale teď jedna věc je, které hráče vy chcete? Které? Když nemáme ani korunu skoro. My máme možná na rozjezd druhé ligy, ale nemáme na ty hráče. Ten hráč za 1 800 000 nepůjde nikdo tady, když budeme mít 1 800 000, to nemůžeme koupit 5-6 hráčů. A ty mladé, jestli budeme dávat, tak já tím klukům věřím, že budou za srdíčko bojovat, budou tady rád. Jenom já by nám neutekli. To, když vidí tu situaci, co se tady děje, když já to tady čtu v novinách teďka, no, rozloučili jsme se s Pavlem Zavadilem a všetci byli šokovaní. Ano, já jsem byl první šokovaný, že jsem se tu z toho vybulil. Já jsem z toho byl úplně na dně. Prosím vás, přestaňte a buďte už konečně rodina. Já tam chodím středy nebo takhle a chci se s váma bavit se všetkýma. Já vás neurážím nikomu. Já vám jenom teď říkám čistou pravdu. Pojďte do toho. Takže, Zdendo, Pavle Zavadile, prosím tě, dejte to znova dokupy vy dva, udějte si zkusku, zkuste ho vzít ještě zpátky, já vás za to prosím. A dejte mu šanci, já vím, že chcete, aby tu dělal jinou práci, on vám to nevezme stejná. Takže asi takhle nějak. Pane Olišiku, a vy, když někoho budete vyhazovat, tak pořádně uvažujte, co děláte. A nedělejte to někde na zastávce, nebo někde kurva u zachoda, to udělejte příště tu zkusku. No mají vente, tam kde se čůra, udělejte zkusku u toho pirosováru, tamhle čurejte a řekněte mu, ten končí. Není vám to trapné? Ne, já vím, že ne, vám nejasi. Takže poslouchejte, drazí fanoušci, vám jenom něco řeknu. Já bojuju za ten klub, co mě píšete, že mám jít do Blazince, mám jít čude. Promiňte, já do toho Blazince nepůjdu. Já tomu klubu ještě chci stále pomáhat a budu pomáhat. Takže ti, co mě uražíte. A teď bych chtěl jednu věc, ještě tomu uděláme to lepší trochu. Fanoušci, co mi píšete SMSky, co mě tady pozdravujete a píšete o mě fakt super. Já nechci, aby, já to nebudu takhle, že se, píšte si každý svoje, co chcete. Já se za to nebudu odepisovat vám to. Ale vám, co to berete mě upřímně, takový, jaký jsem, řekněte mi, kurva, jsem kulhavý, ale jsem výborný borec, takže já vám moc za toto děkuju a teďka musím jednu rodinku velkou pozdravit. Musím pozdravit Latoně holky, latonské moje, vy babiska moje, cickaté, holky, Jarko, já vás pozdravuju a rád by vás vymacal. Mějte se, čau, Jackie.